kouzelný duchu zrcadla, pojď ke mně blíž a z hlubin tmy vystup a sám teď zjev se mi. Mluv. Ukaž mi svou tvář. Má ani jinak se ptáš. Zrcadlo ty kouzelné, rci, kdo krásnější je mne. Jsi velmi krásná dnes jak před lety, však hle, zde poblíž dívka dlí, která ač šat nekrásný, běda je krásnější než ty. Řekni, kdo je to a běda jí. Má černý vlas a tváře vzkvétají, pleť bílá jako sníh. Sněhulka.